chování, jak říkám, fanoušku to nekomentuju, to prostě, to nikdo neví, co se může stát a to říkám, zaplať pánu, že to dobře dopadlo a ať se to odehraje vždycky na ledě a prostě, to prostě je. Děkuji, přijím na ty otázky. Já bych teda jednu otázku ještě měl, já jsem se tady před 4 lety seznámil s přítelkyní a jsem chtěl dneska požádat o Je to poprvé, já nesnídám sám. Je to poprvé, já nesnídám sám. Váza plná růží, v panu tolik nechybí, řekla díky. Láskou voní tráva, poštou větru báječná, letí zpráva.